Ahoj, já jsem Jiřík a chci tě pozvat na kurz oddílového rádce, který pořádá rádcovský kurz Pyramida. Já jsem sám tenhle kurz absolvoval a musím říct, že mě to strašně nakoplo v dělání víc skautských věcí. Začal jsem se věnovat více skautským akcím a taky jsem se přidal do skupiny Želviček, která vlastně tenhle rádcovský kurz pořádá. Na tomhle kurzu nejsou žádné testy, ale hlavně je to o tom, že komunikujete v užším týmu a naučíte se pracovat mnohem víc s lidmi. To hlavně pro ty z vás, kteří se nechtějí účastnit ještě čekatelského kurzu nebo nemají dostatečný věk. Já se na vás těším, až vás uvidím a mějte se pěkně. Čau.